Vítejte, přátelé, u 73. dílu v krásné zasněžené Porsche. Ještě chvíli zasněžené, ale zase se dívám špatně, klasicky. Už moc dlouho ne, přátelé, už moc dlouho ne. A ještě, že jsme se podívali, Paulí má dneska narozeniny. Chtěli bychom mu něco dát? Já u Paulího nevím. Já u Paulího vlastně nevím. Jo, a počkej, nebylo venku něco, co jsme si stopli? Ne, to bylo minulé. Teď nás venku nic nečeká, mám pocit. Pojďme to zjistit, ukáž. Pom, chvíle napětí. Something terrible has happened and it's all my fault. Kecal jsem, aha. Já zapomněl, minule jsme to vlastně utli předtím, než jsem šel do postele a dotěžil jsem si to už za kamerou, že? Takže toto vypadá, přátelé, že Merlin, vzhledem k tomu, že je tady s tím, ježiš, s tím cápkem, jak se jmenuješ, kamaráde? No s tím z církve, tak že se porouchal ten stroj bez tak, ne? Pojďme to zjistit. Říká, že je to její chyba. The robot, it's going berserk. It was working properly last night, but when I turned it on this morning for a field test, it went crazy. Right now it's running wild in town and no one can stop it. No one? A ona to ani není inspektorka Mali, co? Director, there you are. Trying to run away from your mistakes, are you? I told myslel, you that horrible spolu. Thing was dangerous. And now look at the mess. Everyone in town is terrified. Ale to bez tak nebyl její... To bez tak nebyla její chyba, že jo? Do toho bez tak někdo zasáh, neříkej mi, že ne. I don't understand, it should have worked perfectly. Please, will you help me stop it? No, jako nechci to rozbíjet úplně, já si myslím, že tam bude něco úplně jinýho. Tady těhle ví víc bez tak, ti z církve. Teď jsem si mohl přečíst, jak se jmenuje. Kruci, proč si to nemůžu zapamatovat? Pomohl jsem ti postavit tohoto robota. Pomůžu ti ho i zničit. Nebo robot, je čistě tvoje zodpovědnost, direktorko. thank you. I understand you might have to break it. But maybe try to be careful. If the pieces are intact, I could figure out what went wrong. Normálně bych s tímhle poslal do háje, ale přiznám se, že i sám jsem dost zvědavý a je to taky moje záležitost, je to taky moje dítě, taky mu nechci ublížit. Crazy. Jasně, Merlin. Both of you. Lee, jo, Lee, both of you. Oh, tak to je od něj tak hezký, tyjo. Dobrý, kde to máme? Crazy, both of you. Takže je to tady, v Center Plaza, jakože je tam velký ty kráso, to bych nečekal, že zrovna tam to budou pouštět. Aku, ahoj. Jasně, já se omlouvám, Aku, já vím, já tě zanedbávám, ale ty kráso, teď se děje úplně něco vážnějšího. Je tam, Arlo s ním bojuje. Ready to stop the mad robot? Yes, I hope. Já už jsem tady nebojoval zase nějakou dobu. S tím krompáčem úplně ne, pojď. Ale jo, jasně, vem si fotku, ano, jak na tebe utočí. Já myslel, že tam mám nějaký ten úhyb. A to je teď vlastně úplně přes něco jiného. A i chipset, kámo! No jo, teď bychom ho do něj vložili, že jo? Ne, to nebyla její chyba, podle mě. Musíš to brát s chladnou hlavou. Ale tak to bylo jednoduché, to bylo rychlé. Chuděra, máme jít za ní? Počkej, tady je ještě nějaký quest. Ahoj, Merlin, jsi v pořádku? Nevím, nic o tom neříká, takže se bojím, že není. Dobře, pojďme jí dát nějaký datadisk, ať může zjistit, co se Thank s tím stalo. You very much. Tady, na. Třeba tam nejde nějaké důležité informace. Arlo se taky vrací, vlastně tak nějak všichni se vrací na svoji denní rutinu, ale Arlo nám něco chce, už to vidím. Oh hey, wanna join me on a run? Ale, jako abychom si s ním proběhli, no, tak jako asi proč ne? To jsem tedy úplně nečekal. Sure, I could use the exercise. Takže jo. Jako je pravda, že jsme dlouho necvičili, dlouho jsme nezabíjeli a tak, počkej, takže tady ne? Jako neběháš. Ukáž? Teď už běhá. Dobře, asi máme někam dojít, že jo? Kam máme dojít? Zakázku přijmeme až po proběhnutí, abych to nedat jako nějak zrušil třeba tím, že půjdu dovnitř, jo? Ale pojďme to zkusit. Máme 8 hodinu. Arlo chvilku vydrží, že jo, jde s náma, hej, nešel s náma, doufám, že to bude v pohodě. A co je za den, co je za den, co je za den, jo, dobrý, je tady, jenom mu to trvalo trošku. Máme tu i eskovou, aha, pro Noru. A Wicker Basket? Tak to nevím, to neznám. Nebo mám pocit, že to neznám. Wicker Basket?
Jako rád bych to pro ní udělal, ale tyjo, tady máme teda v mnohem víc relationship a je to něco, co známe, víš co? Tak si vezmeme tohle. Promiň, Noro, promiň. Ale je pravda, že pro oba ty cápky, a i pro Noru, ani pro tady toho jednoho z bratrů jsme nedělali nějak moc, takže s nima nemáme dobrou relationship. Jo, takhle, on nám dává body, kterýma máme proběhnout, chápu to správně? No tak ten bude úplně naštvaný, ne? Že už tyjo, je tolik hodin a... se tam zdržujeme, počkej, pojď. Cože? Lol, já jsem odpadl při tom, jak jsem tady těžil nějaký věci, že jo? A oni se mi asi nestihli dát do inventáře, tak tady na mě počkali, hezký. Tak, už jsme u druhého bodu. Já nevím, jako jestli si můžu vzít třeba lamu, jo? Jestli by to nebylo cheatování, no, já dám se, jo. Probably need to exercise more. Hey Arlo. Is this your usual exercise routine, or are you training for an event? Glad you asked. I'm training to join the best adventure guild in the land, the Flying Pigs. Their entrance exam is notoriously difficult, so I must prepare myself for the next opportunity. Thanks for accompanying me. I'll go for a few more laps and then finish up for the day. Oh, pěkně, dobrý, tak utíkej. On se opravdu stále chce přidat k Flying Pigs, nebo jak se jmenujou. Kde mám tu svou lamu, když už jsme u toho? Ona se vrátila domů. Tak, zaprvé pošta. From Dr. Zhu. Dobrý, dává nám nějakou medicínu akorát, takže takový darček. OK, něco od Alberta. Tak, a to už je vlastně to, o čem mluvil starosta. O nějakých těch horkých pramenech. Akorát klasicky musíme zajít za Petrou do research centra a Petra bude mít radost, protože ta nám teď poslala nový diagram na X-leg, tedy nohu pro AK, a my tam rovnou půjdeme a budeme chtít nové věci. Small engine, ale to by mělo být v pohodě, to, ježišmarja, já jsem se s ním měl dát dokopy už dávno, co? Dobře, děkuji mnohokrát Petro, já jí půjdu teda poděkovat nejspíš i osobně, vzhledem k tomu, že tam budeme muset. Aku, vydáme nejdřív hrnec. Tady máme ty 4 wooden pilary, tak si je poskládáme, šup. A Akova noha bude nejspíš zde, počkej, já jsem se to ale nenaučil, či? Ano, a vzhledem k tomu, že jsem se to nenaučil, proto jsem to neviděl zde a teď už to tady mít budeme, že? Ano, dokonce 3x ji můžeme udělat. Myslíte si, že kdybych ji udělal jako víckrát? Čeho to chce tolik? Jo, těch small engineů máme fakt málo, aha, zajímavý. Protože oni byli vlastně v základních ruinách, no. Ty kráso, nám malem došli. Tak možná spíš proto nám říkala, kde se dá sehnat small engine. Jakože taková jak připomínka, i kdybychom zapomněli, což teda se hodí evidentně jako. A zajímalo by mě, kdybychom mu to dávali jako dárek, jestli by to bylo lepší, ale... Ale máme jeho nožičku, nejen tady, tak pojďme si pokecat. Gravy on a meatball. Is that my new leg? Vypadá to tak? Yep, let me install it for you. Well, take a step and see. This feels so balanced. I can literally cry tears right now. If I wasn't the robot. Thank you. Úplně v pohodě. Uděláme ještě něco s tou hlavou pak. Teď vypadá dobře, ona říkala, že to nebude moc jako schopná replikovat, jo, ale to vypadá úplně luxusně, nice. A no to je super toto, já jsem se ani nepodíval, jak jsme s ním pohli, jo, popravdě. Kind of lonely. Hele, nějaký novity určitě vyrobíme, jednou. Tak, pojďme sem, zadáme zase další panenku, jasně, proč ne? To, co nedělám, přátelé. Hladit zvířata, let's go. Teď to chviličku tady strávíme, ok? Ty kráso, no jako dá to zabrat, přátelé, dá to zabrat, ale snad to máme hotové, zase si vyzvedneme lamu, já doufám, že to, jakože jsme toho robota fakt nějak extra nepoškodili, ono to teda rozhodně vypadalo jako, že poškodili, ale tak třeba ne, hele. Petro. You need a water pump and a water heater for the hot springs in? The powered pump shouldn't be a problem, since Portia already uses one for its water supply. We'll see about the heater. I'll need 5 data disks to help me with the research. Jasně, tady máš data disky. Good job. I'll get started. Okay, děkuji moc, že jsem ti chtěl poděkovat za tu pomoc. If it wasn't for the interesting work at the... Thank you so much. Samozřejmě dáme růžičku. Tak, dobrý. S Petrou jsme pokecali zase, budeme muset počkat na další diagram. Hádám, že tady nás teď nic momentálně jiného nečeká. Ale, vzhledem k tomu, že nám se vrátil jeden AI chipset,
Tak pokud si dneska koupíme ty další dva, které můžeme, že jo, z toho Pearl Shopu, jasně, Pearl Harbor, z toho Harboru, tak budeme mít možnost splnit další quest, že jo, pro Research Centrum. Já bych řekl, pojďme to udělat, ale ještě nás čeká odevzdat naše denní zakázka, to je úplně v čoudu, dobře. Tak v tom případě nejdřív půjdeme za Albertem. Protože bych se chtěl podívat na ten automatic jeřáb, víte jak. Automatic Assembly Centrum, ne? Nebo jak se to jmenuje? Assembly Station, pardon. Upgrade! 48 000 dalších, 18 hard aluminia a construction crane. Si budeme muset udělat sami, jo? Automatic Assembly Capability. Jasně. Nice, ale je to tam, přátelé, jako můžeme si to udělat docela bez problémů, jsou to teda jakože značné finance. A když se teď ještě podíváme na dům, by mě zajímalo, když si ho budeme chtít upgradeovat, tak to stojí 97 tisíc, pár dalších blbostí v vozovkách, ale jinak by to nemělo být nic tak těžkého. Tady to budeme muset teda posunout dost pravděpodobně, ale jinak jako si myslím, že docela v pohodě, tyjo. OK. Alberte, pokecat, vlastně já už s ním ani nemusím kecat, my ho máme namaxovaného. Byl jsem si do přístavu pro ony dva čipy a pak jsem si vzpomněl ještě vlastně, co potřebovala ta automatická, jeden ten jeřáb, bo jsem si nemohl za boha vzpomenout. Takže tady to máme, to už je trošičku teda obtížnější konstrukt, ale naštěstí jsme měli víceméně úplně všechno. Až na nějakou tu páku, nebo co to bylo. Jo, jasně, na ten přitahovací drát, to jsme neměli, ale to se dalo v pohodě vyroubit, naštěstí. Teď to tam jenom naskládáme. A jeřáb je hotový. A assembly je tady, mám pocit, že je teda zatraceně velká, kamaráde, kam my to furt musíme cpát. Ale jako dobrý, ne, že bych si měl nějak extra stěžovat, jako vleze se pořád, jo. Tak pojď, ukáž Ježkovi zéraky, to je obří. Je tam, přátelé, je to na maximálním levelu, takže dál už se o to nebudeme muset starat. Vypadá to luxusně. Luxusně, okej. Poslední dny hodně utrácíme peníze, naštěstí nějaké ty zakázky nám to zase vrátí, co? Máme u sebe potřebný materiál, tedy... Ano. To bylo rychlý. Tak ukáž. Jo, to je ta boxa, kterou jste našli? Teď jenom nemoci se s tama vyvolí. It says, to the most beautiful and the most charming lady, Madame Aurora. Greetings and best wishes to you and your endless elegance. This is the newest product from the Xander company, the Uplifter. You could adjust your face features easily and freely by the tap of your fingers. I sincerely wish you a happy 25th birthday and hope you enjoy our gift. End preface. Please enter the password. This must have been a birthday gift. Whatever this uplifter is, it must still be in good quality inside this safe box. Wasn't Madame Aurora supposedly the most beautiful woman back in the old world? I read about her in The Last Dawn, and it says people who pursued her could line up from here to another planet. I wonder what the password is. Try my birthday, Duff Rock. Pojďme zkusit její narozeniny, okay? Since this is a birthday gift, then the password must be related to her. Petra, are there any lines in that book mentioning the lady's birthday? Okay. Yes, there was a whole section about how magnificent her coming of age ceremony was. I think it was the 15th of summer. Supposedly, 10,000 people showed up for the party. I always thought the author was just making it up. Takže všichni by to věděli, jo? Ale jo, dobře, tak hej, proč ne? Bezpečnostní heslo teda. We should be grateful that we found something like this. It's not often we have the privilege to see an undamaged machine from the old world. From the description earlier, maybe it's a machine that can change a person's face. I'll show this to Dr. Zhu and see what he thinks. If there's a use for it, I'll let you know. Good work! Jo, jasně, dolů nějaké věci, 500 zlata, jo, tady to vlastně není úplně ta výdělečná činnost. Ale hej, našli jsme nějaký uplifter.
Docela by mě zajímalo, jestli je to vyloženě pak přichystané pro nás na to, abychom si mohli měnit tvář a podobně, kdybychom chtěli. Kdybychom už byli znavení z naší rozkošné tváříčky, pardon. Ukáž, nejsme znavení, že ne? Ten knír je furt divný, ale to je v pohodě. To je v pohodě, já si to odpustím. Tak, odevzdáme zakázku a v tom případě budeme mít teoreticky dnešek u konce. Vypadá to tak. Vypadá to, že i ty naše extrémně těžké úkoly už jsou prostě v čudu. Trošku rychleji, než jsem čekal ve chvíli, kdy se objevil obchod, který nám umožňoval vzít si ony součástky. Děkuji. What the frog? Koho? Cože? Kolik to tam nalítlo? Viděli jste to? My jsme museli procnout několik zaráz, ne? Je pravda, že mu to dalo nějakých 40 relationship? Jakože fakt páka. Jakože 4 růže v podstatě, že jo? A pak to nejspíš proclo... Kuž, zase dívám špatně, ale to nebudu vědět. Pak to nejspíš proclo na další bratry. Ty kráso. No to byl tady Kviva. A jestli jsme procli na Buddy, což byly 2 srdíčka, že jo? Tak jsme zaplnili přes jednost jako... Cože? To je nějakých 70 pointů, ne? Nebo já nevím, kolik to bylo přesně. Já jenom vím, že jsou tady dost drazí třeba oproti Stardew Valley, jak zjišťují momentálně na streamech. Každopádně, jako jo, no, to tam muselo zandat brutálně bodů. No jasně, Vuva totiž přešel do Buddy Pack, aha. A Siva ještě ne, ale kdybychom tam měli ještě Sivu nějak blízko, tak jsme mohli udělat takovou kaskádu, ty kráso. Takovou kaskádu. Ale dobrý, je to odevzdáno. Co? Já už jsem se lekl, kamaráde, jo, oni tady bojujou, jasně. Jasně, Arlo trénuje, hele, necháme Arla trénovat, úplně v pohodě. Doma se nám mezi tím dělala panenka, dáme další kočičku, určitě. Já bych těch strojů teď potřeboval víc, ale ne, už to uháníme, už to uháníme ke konci. Dívej, tady máme i tým male, female, sailboat je pěkná. OK, a pak už nebudeme mít nic moc, what the frog, no toto vyrostlo. Já bych řekl, že to klidně můžeme chvilku nechat takhle, ne? Ukáž, za 8¾ hodiny to vyroste úplně. Velký jak já ty plody, to je brutální. A tohle za 2 dny? Řekl bych, že to klidně můžeme nechat tak a počkat na další seasonu a něco si tam vysázet rovnou na konkrétní seasonu, či? Ovšem, to na co jsem klasicky zapomněl, jsou stromy. Takže o ty se hnedka postarám a pak se podíváme do továrny. Ale hádám, že naši novou assembly stationu budeme moct využít, kruci, kde mám ten fertilizér? Jsem úplně slepej, či? Že ji budeme moct vyzkoušet, až budeme zase muset něco postavit, no. Teda jakože teoreticky bychom si tam rovnou mohli zkusit něco, ale stejně tam budu muset přenést všechny ty věci, což bude bolestivé. Tak, já se omlouvám, stromčeky, ano, je mi to líto. Tady je naše assembly station. A zde máme vyloženě část na automatik. Lol, a část na ruční, jo, jakože tady si můžeme stavět ručně a tady budeme zadávat automatickou, to je zajímavý. To je hodně zajímavý. Rovnou si tady můžeme teda, jak jsem říkal, něco postavit, anebo se můžeme zkusit podívat dovnitř. Protože by mě zajímalo, ukáž. My to můžeme zpracovávat zvenku, halo? Hodně cool. Hodně cool. Oh my goodness, těch cihliček, halo? Remote control device, ano, můžeme normálně si to postavit přímo odsud, pokud to chápu správně. Ale zatím tady nemáme žádné suroviny, to bych si sakryš musel dotáhnout, ale pěkný, ne, zatím to necháme takto. Tady to krásně pracuje. Takže tohle bere ty cíličky, jej. A další produkty. Dobrý, jako na to, že máme dobu temna v podstatě, či? Tak jako plně automatizovaná továrna, to je docela brutální. Tak a my budeme nejspíš brzo potřebovat hromadu energie. Aku, jak si na tom s tím jídlem? Já mám pocit, že my jsme pořád nenašli nic, co by nám obnovilo nějak extra staminy, ukáž. Obnoví 1 staminu za sekundu a trvá to 30 sekund. Tak to není tak špatný, ale potřebuje to Emperor Gold Salmon, jasně. Trošku dražší ingredience. Toto by nebylo špatné. Je tady něco, co můžeme vařit nějak jako povícero? Ne, zase zlatá rybička. Rock salt. Tak to nevím, jestli... No evidentně nemáme, jinak bychom mu to mohli zadat, či? Ale to by se asi dalo najít.
Takže hádám, že se podíváme, jestli se někde prodává rock salt, a když tak bychom mu mohli zadat, ať nám uvaří mrtě, ale mrtě jídla. Jako je to jenom 15% staminy v úvozovkách jenom, to by mělo stačit. Když si to necháme udělat fakt hodně. Bo ten vrták, s tím to půjde hodně rychle dolů, dost pravděpodobně. Takže budeme potřebovat opravdu jako spousty, ale spousty jídla. Tam jsem udělal chybu, že jsem si nebral ty recepty tak často, jak jsem měl. Že bychom teď třeba měli nějaké lepší jídlo. Babi má teda jenom obyčejnou sůl, ne rok. A já se tady chci podívat pro něco... Tohle by mohlo být ono. Co myslíte? Pro Paulího? On prostě cvičil, posiloval, ne? Jsou to jeho narozeniny. Vlastně já mám pocit, že my už jsme našli, co má Paulí rád. A já bych se na to mohl i podívat. To byl nějaký ten nábytek, když on nám to řekl. Stačí udělat nějaký nábytek, že jo, počkej, ale já myslím, že tohle by se mu asi taky líbilo. Nicméně, když se podíváme na social a najdeme si Paulího. Jasně. Simple desk, je to tak. Oni nám občas dají nějaký hint, kdo co má rád, tím, že vlastně řeknou, hej, víš, co by se mi hodilo? Dobrý, tak mu to pojďme dát. Oh, 30 relationship, yes, to stálo za to, hele. To rozhodně stálo za to, ani to nebylo tak drahé, ne, ta výroba. Alespoň v této době. Ty kráso, ale 30, halo. To abychom fakt našli něco, co má teda ráda přímo Petra, jakože hodně ráda, a nejenom nějakou kytku. Něco specifického pro ni. Já si říkám, že ten Roxal by ještě mohli mít v poušti, a to je tak asi celé, co mě napadá. Teda, tak nějak nepředpokládám, že by byl v té základní lokaci, ale možná předpokládám špatně. Ne, ani v poušti není, počkej, neříkej, že ho fakt prodávají prostě u hospody nebo něco. Nemají. Ho, tak to vážně nevím. Uvidíme asi později, ale pro teď už nám nezbývá nic jiného, než vypotřebovat energii a jít pomalu do dalšího dne. Tedy si půjdu kopnout zase do nějakých těch jablíček, jakožto přípravu na dny, kdy budeme používat vrták a kdy se půjdeme prostě provrtat všema těma ruinama a získáme všechny ty reliky, které nám chybí. Oh yes, teda aspoň doufám, že to bude tak dobré, jak si představuju, jo. Takže ano, půjdu skopnout nějaké jablíčka a tímhle to ukončíme. Přátelé, já vám děkuji mnohokrát za pozornost, doufám, že se uvidíme zase příště u dalšího pokračování ze série My Time at Porsche. A zatím ahoj.